Program pre vás pripravila Slovenská televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia. Dobrý večer, vítám vás u nočních zpráv. Pracovní jednání politické reprezentace Hnutí veřejnosti proti násilí začalo dnes v časté papírničce, aby se prodiskutovaly koncepce nových ministrů za VPN ve slovenské vládě a také organizační úkoly do zářijového republikového sněmu. Většina přítomných označila orientaci hnutí na věcné problémy slovenské společnosti za mnohem důležitější než teoretické definování své pozice v kategoriích levice, pravice, střed, které mají na Slovensku posunutý obsah. Patriarcha Československé církve husitské Vratislav Štěpánek, zvolený letos v polovině března, byl uveden do svého úřadu při bohoslužbách v Husově sboru v Brně. Převzal tak na sebe zodpovědnost za církevní dění ve 300 náboženských obcí v ČSFR a s asi 400 000 evidovanými věřícími. Nový pražský arcibiskup Miloslav Vlk se dnes dopoledne při slavnostní bohoslužbě v pražské katedrále svatého Víta ujal svého úřadu. Ještě před zahájením přišel do arcibiskupského paláce prezident Václav Havel a měl s novým arcibiskupem krátký rozhovor mezi čtyřma očima. Podmínky pro transformaci centrálně řízené ekonomiky na tržní hospodářství jsou u nás zatím nepříznivé. Jak vyplývá z jednání prvního řádného sjezdu Českomoravského odborového svazu pracovníků služeb, který skončil dnes v Brně, místo hledání cest pro urychlení transformace se věnuje mnoho sil a času destruktivní kritice. Sjezdu se zúčastnilo na 500 delegátů, kteří zastupovali kolem 235 000 členů. Ze zahraničí. Předseda Občanské demokratické strany a ministr financí ČSFR Václav Klaus ukončil dnes dvoudenní návštěvu Paříže, na kterou ho pozvala francouzská republikánská strana. Jako ministr financí vystoupil Václav Klaus na setkání s představiteli francouzských podnikatelských a bankovních kruhů a s osobnostmi francouzských ekonomických věd. Seznámil je s průběhem naší ekonomické reformy a s možnostmi, které nabízí československý trh zahraničnímu kapitálu. Lisabon. Ministr zahraničních věcí USA James Baker a jeho sovětský protějšek Alexander Besmertnich dnes oznámili, že vyřešili problémy spojené se smlouvou o konvenčních silách v Evropě a tím otevřeli cestu k sovětsko-americkému summitu. Ještě jednou z Lisabonu. Do Portugalska přicestoval dnes syrský ministr zahraničí Farouk Sharah, aby se tam sešel se svým americkým a sovětským kolegou. James Baker předal syrskému ministrovi dopis George Bushe pro prezidenta Hafize Asáda. Dopis obsahoval velmi podrobný rozbor nynější situace na Blízkém východě a poselství syrskému prezidentovi. USA považují Sýrii za klíč k mírové konferenci o Blízkém východě a snaží se za pomoci Moskvy dotlačit Damašek k souhlasu s jejím konáním. Silný tajfun o rychlosti větru 90 km za hodinu se blíží k jižnímu pobřeží Bangladéše a mohl by v neděli ráno dosáhnout přístavu Kulna. Tento tajfun by byl ještě ničivější než předchozí, při němž přišlo letos v dubnu o život na 140 000 lidí a 4 miliony zůstaly bez přístřeší. Ze sportu. Tenisové mistrovství Francie v Paříži pokračovalo zápasy třetího kola. Ve dvouhře žen mezi 16 nejlepšími hráčkami nebude chybět ani československá tenistka Jana Novotná, nasazená jako číslo 6. Zvítězila nad Brjuchovecovou 8-6, 6-2 a v osmifinále jí čeká další sovětská tenistka Meschiová. Nedařilo se Marianu Vajdovi, který prohrál s Argentincem Davinem v 5 setech 2-6, 6-2, 4-6, 6-3, 4-6. V italském zimním středisku Passo del Stelvio vyvrcholilo závěrečný závod světového poháru v rychlostním lyžování. Československý reprezentant Petr Kakeš obsadil ve finále třetí místo. Prvenství si vybojoval Rakušan Weber.
V mezinárodním utkání rugbystů v Říčanech prohrálo Československo s výběrem Francie vysoko 10-40. V první lize házenkářek družstvo Bohemians zvítězilo nad Nitrou 24-21 a házenkářky Olomouce podlehly bratislavskému Interu 22-23. V utkání ligy házenkářů Zlín porazil pražskou Slávii 25-22. Prosázející vylosovaná čísla Matesa 5, 12, 17, 30 a 11. Gratuluji, pokud jste vyhráli, a na závěr ještě o jedné výhře. Šestiletá Barbora Janovská z Prahy je nejroztomilejším dítětem v Československu. Rozhodla o tom dnes v Ostravě porota při finále celostátní soutěže Golden Baby 1991. Finančním výtěžkem hodlají pořadatelé a sponzoři přispět k zakoupení inkubátoru pro státní nemocnici v Ostravě Zábřehu. Pro zlaté dítě je připravena odměna 50 000 korun a týdenní zájezd do Dánska spojený s návštěvou snu všech dětí Legolandu. Dobrou noc a přeji vám, aby se i vaše sny staly skutečností.